Gríšo! Gríšo! Proč ke mně nechce jít? Liška má vlastní rozum. Dokonce i rudá. Nyní to byl zločin kritizovat otce nebo jeho politiku. Začalo se to považovat za zradu. Bucharin s mojí dcerou a svojí krásnou ženou. A jeho Liška. Říkáte Lišce Gríša, jako tobě Zinověve. Je to běžné jméno. Ano, jistě je. Ale přiznej, že Bucharin pojmenoval tu Lišku po tobě. Kobo. Připust to. Možná, ale nikdy mi to neřekl. Přiznej to. Ano. Ano, pojmenoval tu Lišku po tobě. Ano. Bucharin pojmenoval tu Lišku po mně. Kobo, vidíš, jak je lehké říct pravdu? Proč tedy lžeš soudruhům Jagodovi a Ježovovi? Jsou na tebe příliš hodní? Kobo, musím ti říct z vlastní zkušenosti, že carská policie byla laskavá ve srovnání... Aha, a kde je car teď? Kobo, vždyť nás znáš. Stáli jsme při sobě, společně jsme svrhli starý režim. Společně jsme budovali nový. Pod osvíceným vedením Lenina a Stalina. Jak by mohl někdo uvěřit, že bychom se mohli spiknout se s Trockým kvůli zabití Kirova? Zrádci. Tohle tady říká, jak soudruzi Zinověv a Kameněv spolupracovali s Trockým. Jak jsi přišel k těm přiznáním? Jak vůbec vznikly? Můžeme ti to říct, Kobo? Třeba vůbec neznají zákony. Výměry trestu pro mladistvé. Mladiství starší 12 let podléhají zásadám trestání kriminálních činů, včetně Trestu smrti. Trestu smrti. Řekni soudruhu Kameněvovi o důkazech proti jeho synovi. Tvůj syn byl na obhlídce nové chaty soudruha Stalina nedaleko za Moskvou. Chystal atentát na Stalinův život. To není možné. Je mu teprve 14. Mám důkazy. Vymysli! Důkazy? Můj syn by nikdy... Jak můžeš po nás chtít, aby jsme řekli, že spolupracujeme s fašisty? Kdo by tomu uvěřil? Kdokoliv, kdo si přečte vaše přiznání. Všichni na světě ho přečtou a uvěří. Zastřelte je. Musíte je zastřelit! Prolít krev starých kamarádů, to bys chtěl. Ježové. Když budeme souhlasit, slibuješ, že už nepopravíš žádného dalšího soudruha? A jejich rodinám už nikdo neublíží. Rodiny, to je důležité. A nám také ne. Samozřejmě o tom nemusíme hovořit. Kobo. Lhali nám. Oni nám lhali. A řekli, že nás nezabijí. Ne, já nechci, puste mě! Ne, já ne! Naše rodiny řekli, že našim rodinám nic neudělají. On to slíbil, řekl to u soudu. Slíbil to u soudu. Bože, bože.
On nám slíbil život, když budeme svědčit. Soudruh Stalinon změnil svůj slib. Gríšo, drž hubu! Buď statečný. Ukaž jim, jak zemře muž, který stál při Leninovi.